free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Petr Šorf, je mi 27 let, závodím v kategorii Men's Physique, závodím, teď to bude moje třetí závodní sezóna a jsem z Ostravy. Klasika, mladý kluk, prostě 60-kilový, ramena jsem měl jak sešlapaný rýč, chtěl jsem něco se sebou začít dělat a líbily se mi prostě svaly, tak jsem prostě začal cítit a hlavně mi to začalo bavit. Co se týče fitka, tak jsem začal chodit v 16 letech, s tím, že jsem do toho fitka ale pak chodil v pondělí a v dubnu. Víc času nebylo asi, nebo se mi nechtělo, jsem byl lenivec. A co se týče sportu, tak já jsem byl od malička, jak kdyby takový prostě i brácha, jsme takový talentovaní, že prostě nám jde všechno, jak kdyby. Já jsem začínal kdyby šermem, pak jsem hrál vlastně florbal chvíličku, pak jsem přišel k fotbalu a z fotbalu k hokeji. A tady ty dva sporty mi plus minus zůstaly, ale už jsem asi dva roky jak moc nevěnuju, protože jsem si trošku ujasnil priority, co chci v životě dělat. Co se týče trenéra, mě připravuje Kuba Kijovský z Ostravy. Vlastně připravujeme od první soutěže, budeme připravovat i tento rok. A sparring partner často cvičím s Tomášem Kurečkou, který závodí v klasické kulturistice. Mladý nadějný borec, ještě o něm určitě uslyšíte. Tak jsem vlastně začal dva roky zpátky na kondičních závodech, kdy jsem byl druhý na Kubik Fitness Classic ve své výškové kategorii a druhý na Smart Labs Cupu v Brně ve své výškové kategorii. Rok na to jsem vlastně se připravoval na Evels, ale z důvodu zranění jsem tuto přípravu odložil a vlastně věnoval jsem se plně připravě na Grand Prix Pepa Opava, kde jsem teda startoval nakonec, vyhrál jsem svoji výškovou kategorii a nakonec jsem vyhrál i superfinále. Tak samozřejmě klasika, Facebook a tam to mám klasicky prostě fanpage Petr Šorf, IFBB, Men's Physique, klasika. Dále jsem na Instagramu pod někdyby takovou přezdívkou Charge Your Body, tak tam je najdete taky. Na Instagramu jsem asi trošku více aktivní než na Facebooku, ale to se změní hned, když teď od února skočím do přípravy na tenhle rok. Myslím si, že spojení něčeho talentovaného a kvalitního může vytvořit kvalitní produkt a momentálně to, co dělám, je to, co mě naplňuje, takže kontakt s fanoušky, nějaká seberealizace a hlavně ty závody, nějak se prezentovat, je to, co mě prostě baví a myslím si, že podpora od takové značky, jako je Amix, je to, co si přeje každý závodník. Tak takhle nějak vypadají moje volnočasové aktivity. Vzhledem k tomu, že se věnuju teď naplno soutěžení, tak nemám prostor dělat nic jiného, než jíst takové dobroty. Takže v Ostravě top 1. 200 gramů kravky. Výborné prostě. Tím se s váma loučím a díky moc za zhlédnutí a držte mi palce, ať mi to vyjde. Čau.